Okay, už to roztáčíme. Tady byl alkoholik a bronzen, ještě větší alkoholik. Zdarec. Přímo se Summoners Riftu, kde dneska bude probíhat zápas mezi ultimátním noobem Korkim na botlane proti Ashce. V mým podání. New meta, asi ho vemu do jungle toho Korkyho. Příběhy za tohle jsou ty nejlepší, protože tam se dělou věci, které neuvidíte ani ve 3 hodiny ráno někde na nádraží. Třeba jako tady troll, vole, Kaylee, ještě skoro prozbla. Aha, to jsem něco málem prošvih, no. To se zbláznil s kámo, ne? Půjdu přes celou mapu, vole. Ale já nepůjdu s ním rotečům, když tam jsou oni. Jasně, no. Vylevlil jsem si jako první Valkýru, kdyby náhodou se něco posralo. A nejenom, že jsem tu hru nehrál tady za měsíc, ale nepůjdu tady riskovat. No, no, bacha na to, už jsou tam ty vole. Tak běž Radko, ty. Říkám, Frostball. Pojď. Jsem tady. Pomůž mu když tak s tím. Počkej, Kaylee je v džungli? Co? Kaylee je v džungli? To nebudu dám. Hej, Trangle je v džungli. First blood. To říkám, to bylo 100%. Já nevím, proč tam chtěla jít ta Kaylee. Proč potom šla. Ale tak OK, no. Teď ti vole, kámo, takový troll. Já mu ještě pingu, ať jde na redko, víš co, vole. Ano, já jsem mi tam šel jenom dát pár hitů, ale mě bylo jasné, že tam přijdou. Ale já jsem absolutně nepochopil, o co tady teďka vůbec šlo. Jakože, proč se tam šlo na toho modrýho, nebo třeba můj Nunu, proč přišel až teď, proč byl celou dobu u nás v bázi skoro. Nevím. Vidíme. Každopádně máme v týmu AD carry Korky, Nunu support. Kaylee jungle, troll. Je na to zedával, který tady má APIčko. A já už neumím ani farmit. Nahoře Zed proti na midu k Viktor proti Talonovi. To si myslím, že ten Viktor si nezahraje moc, protože víš to Talon Silence to tak. Jo počkej, on je hybrid tam, on má APA jáde. Talon? Ne, ten Viktor. Tajíčko. Jo jí. Jsi říkal o kom mluvíš, ale jsem ještě neřekl Talona, ale s APčkama. Tak je jí, oni tam nechali to blučko? Já ne, vůbec nevím, já už tam nalezu tady na ně, nevím co to mělo znamenat s tou Kaylee. Do něho půjdu na totálně posraný. Mám tady creepy ty kundo. Totálně posraný early game, no. Nevadí. Já nevím ani farmit, ale. Uvidíme, jak bude bodka. Tak vole, on mě tady pinguje, ať do něho jdu, já tady mám před sebou 20 creepů, ale který mě dají větší damage. Proti nám Ashka, Soraka, koho má na midu? Talona, že jo? A na džungli mají oni koho? Trandla. Co to opět gengy? To base. Já tady musím hrát pasivně dole, dokud tam nepřijde nějaký gang. Nepřijde to dlouho. Farmička, toto bude prohra po dlouhé době. Cítím to v kostech. Přijde mi, že nás přehrávají na každý léně. Jakoby celkově jako tým prostě, že... Já jsem celkem v klidu, jako já mám 25 creepů, on má 17. No my tady role dostáváme, my jsme pořád pod věží. Jo. Já si ho tak držím akorát, abych, když náhodou do něho půjdu, tak abych ho mohl chaseovat a... A naše celou jebu, ne?
A ta soráka to spamuje tady. Ještě koupit jako první trinitku nebo nekupovat? No jo. Jo, trinitku asi. Já teda stavím první třeba batristra. Ale přemýšlím, jestli bude lepší nějaký šuštejn. No tak. Že ten batristr má taky sustain, že jo, má HPčka. Proč bych měl jít? Mě píše Korky kam, ale proč já bych tam měl jít? Ty zase akorát dojebem. Ty tam tady dole dávaj věž. Nepůjdu. Budu hlídat radši věžku. Já nechápu jeho build absolutně. On staví HPčka a kryt, vole. Kterou to nebuď jedno nebo druhý, to kámo nemá šanci. Plejty ani. Ale já tady hraju na ty spodní léně s tím Nunákem a on je takový pasivní, že on se drží vzadu, oni nás harasujou a on přitom jako dopředu má mít jenom já asi, nebo? Oh, shit. No, pěkně. Dal jsem si kill, jsem chtěl. Pravdu řekl, vůbec nevím, co s ním tam dělá, vole. On tady už permanentně není, vole. Ten ho tam vytrojí na půjčku. Do dom, já jsem si to pušnul do dom. Tady vole. Jsme možná mohli jít s nima, kurňa, i když... Vyhyní se. Kde je dom? Pěkný. Ten chcípne, ten Nunu. Oni chcípnou oba dva snad. Are you fucking kidding me? Děje se, jak se portí ten Nuno. Tak akorát, aby tam něco přiletělo z džungle. Je, už píše, stupid Korky, že jsem tam nešel s 230 HPčkama. Jo, kámo. To se... Nubové... Kejla napíše, fucking kill. No jasně. Její gengy jsou fucking awesome, no. S tím, že dá 30% slow nebo kolik vole někomu a to je všechno. Jo no. Víš proč je Kelly dobrý jungler? Protože na tom elu, když většinou dojde jungler gang, tak cípne. Tak ona má tu nesmrtelnost na účku. Tak proto si ho asi zal. Je, ona farmuje 2,5 tácoru base v 10. minutě. To je pěkný. Já tady mám dole ani jednu vardu. To musím vision koupit, ne? To Ičko má... kolik má? Worst team forever, a už tady flamuje, víš co? Já nevím, čemu se dívat. Nevím, no.
to musíš říct tady, vole. Ty dostal jsem ignite, jenom tak ze strany. Tak. Proč po ním jde ten unu? Jo, viděl jsi to? Já jsem se chtěl Valkyrou pře to, nice mám ju. Já jsem se chtěl Valkyrou přehodit přes ten. A zarazil jsem si čumákem normálně od tu stěnu, vole. Normálně rypákem jsem, rypákem jsem narazil, vole, do toho. Dala upgrade se, no, občas. Tower push, skoro. Je tower down. An enemy has been slain. Okay, down here. I'm on it, Black Shoe! Vidíš? Říkal, že je už les. Ukaž to, kolik máš? 2-0? Dobrý, já mám taky 2-0. Zase primate. A já mám 100 creepů. to je moc pěkný, no, nevím, kde jsi to vzal. A tady dole moc nefarmím. Moc pěkný. Víc AD nebo AP? AD, AD. Dobře, že mají spíš AD, ty vole. No jasně, já si koupím pěkně armorečik. Což je pro mě dobře, já nemám rád za korky, když mě nukne nějaký malzár nebo někdo takovej. No tak takhle tě ale nukne úplně stejně třeba ten talon, ty vole. Nemyslím si. No, ty vole. To mu zdrhnu. To je on na gang bot. Teda gang, to no tak. To už musím přestat pít, kámo. Chlastáš? Ne, teďka na štěstí ne, vole, ale jsi jim pít moc. Mají vardy? Jestli ne, tak pojďte, ale rychle. Pájně, niknu, vole. Pojďte, moc pěkný. To by bylo. To ani neměl účko. To promí. Já jdu vyjebat. Počkej, já tě vymrdám. Jo, jo, jo. Wait. Co děláš? Jsi úplně slepej nebo? Jo, já. Pojď jo, malé. Ty piče, co jsem měl? A jsem to flashnul. Já nemám manu. A slow mu dej. Já jdu za nunákem. Nice, dík. Not even close, baby. Not even close. Víte, jsem flashnul to. Flashnul to účko. Do hajzla. Fucking lucky Beowulf. Nah, not even close. To bude. Dáme si chviličku. A jo, já jsem opět měl kámo. No tam dole si dal double kill, no, což tam jeden byl, jako měl být můj teda mezi náma, jo. Jsem si tam k němu přiletěl Valkyrou a že mu hodím bombičku, vole. Tady missile barrage. No, baráž, baráž. Baráž. Garáž. Garáž si udělám z ty ešky, vole. Ešky ju vykuchám a budu si do ní skladovat jídlo, vole, do kundy přímo. Ty ešky. Ta má totiž 0, 5, 1, 3 má. To máme draka. O, tady spíš dole. Kratší dál tady ty soraku, vole. Okay, já tam jdu. Ona je tam sama. Myslíš? Jo, já jsem teďka viděl na míru tu chlenu. Pojď, děti. Ty ona je tam. Máš tu?
Kámo. Jakože fakt? Jakože are you fucking kidding me? Já umřu. Kde to máš? Tralalo. Mě zavlíbený oni kámo, a ne ona. Ne. Ne, to se to bylo za akci, kámo, jí zbylo asi 13 HP nebo kolik. Já to seru, kámo, já už to teďka zabijím, vole. Já jsem učko všechno, já už jsem pak nedošel, vole. No jo, jenže ona měla milimetr, heal nula se snad za půlku. Já vím, no. Hej, ještě že mě zabili minioni, ale ona, to se nic neděje, když mě zabil minioni. On mě zabil ten troll, vole, na midu. Ne, neumírejte, hoši. Run, bitch! Jo, kámo, Okej. Já jdu pushovat to až do base. Já jdu pushnout mid, nebo ne, botku bych mohl pushnout. Já jsem akorát chtipl a nenfarmil jsem ani jednoho creepa, vole. Co ta Eška tady zkouší na mě? Myslíš, že jí přijde jungler? Já vím. Ten jíčko je pod... No nevím. Hej, dívej se na ten build, kam to úplně pro build. To je ten troll ta Kaylee. Furt píše do chatu, jak je hrozně OP. Já už to chci pushnout, protože... Já pushnu to. Ne, já prostě netrefil, vole, tu největší tu. Čau. Já největší tu. Okay, tower down. Čum? Čum? On se vyhýloval za 3/4 HP pod věží a odešel. On prostě sundal ho, vyhýloval se za 3/4 HP, po to věží, když do něho jela. Já mu ještě solil Ignite, aby ho to nehýlovalo tolik, to jsem mu dal teda až ke konci. A on normálně ještě odejde jak like boss, vole. Je double. Tak to jsem teda zjebal. A na Inglaterra, to si ze mě děláš srandu. Jo, kámo, vypadá. Dobře, ty. To asi nejde. Čau. Proč on jebe, když jsme tam nešli s tou Kaylee? OK, tankuju, věš. Já bych to ještě furt asi nedávat. Ten trade. A zas, nic právné. Troll vám normálně regulérně uteče, no. Ale hovno, vole. Very fucking use. A tady jsou sněhuláci. Ale tady jsou vardy sněhuláci. To jsem ani neviděl, vole. Oh, nice, vodka pušla, jdem pušnout. Jdem draka. Ach jo. Jdeme dráčka, jdeme.
jsem na tom ti prodal ty zvíře. Ah, je náš, 190 gold do kapsy. A tě na chlast. Placem ty kurvo, placem. Wow, to byla pěkná řecha. Aško, Aško, kmaze. Já jsem se úplně přestal umět trefovat s těma... Nice, tak občas to trefí, hele. Yes! mám asisty aspoň. Jsem to trefil těma hovnama. Už jdem rovnou, když jsme tady? Ty si to... Ty si z něho děláš prdel, ne? Ale jo, no. Jsi kričkám. Snažím se. Já nemám manu. A toho tam bych možná vyjel. Tady z křevy. No, on má docela burst. Ale nemá moc i ten, jo. Já musím pušit na to bot každý base, ať se mi to nepušuje tento, ty jo. Master of Puppets. Focus. Já nemám manu, já musím dom. Brou, la. Master of Puppets. Kámo, já nemám jedinej asist. Tady se... Ten vole, to je ročník 1993, vole, ten Videk. Když to už není zase tak mladý, to na kolik to má 1993? Je to jíčko. Je tak 19, 20. Umři. Serte later bit. Byli 4, jo, nebo 5. Fucking bad. Hey, pušněte to bodko, ty vole, aspoň. Já vám půjču umít. Jo, pokusím se. Jo, nemá absolutně damage ten Kylie. A vytrojuju tu myšku pod rypákem, ale... Dej mi buff. Dáte, ne? Jo, ty ho, ty máš dobrý attack speed. No, on mi dal buff, takže attack speed tak piče. Jo, no. Jdeme zpátky. Pojďme. Podívám se do té džungly, jestli tam něco není. Quick barona. Hele. Projte to. Ne, on mě zajebal, jak je to možný, on mi dal účko, to mě muselo ujíbat, on na mě neměl žádný damage. Mě sere ten Talon, že on je ve stealthu asi 3,5 vteřiny nebo jak dlouho. No, tak máš damage, no. Jsi seš prasárna. Jako, mě přišel vždycky useless ten Z, ale ty ses prostě feednul. Jo, pořádně nikdo neumí hrát, vole. A mě to spíš, ale mě přiš... A mě spíš přijde, že ty se feednul, protože pojď se co máš za itemy, ty vole. Ale já jsem feednul vždycky, vole. Dívej se na to, na LOL Pro, vole, nebo na, jak se to LOL Pro, LOL King, nevím, teďka jedno z toho. Tam, vole, se bude na moje game za něm, vole. Mám tam za něho, vole. A nevím, 20 her a z toho mám, vole, nevím, třeba 12 výher. Podívám se, no, teda, když říkáš. Víš, jak to vypadá, ty máš 16-4, jo? Já mám 6-3. A dobrý, vede se nám pěkně. Ano. Čekal jsem, že to bude prohra.
když jsem viděl ten troll team. Já to stavím právě podle Wikida z toho, ze CLG ten build, víš? Ale to vypadá... Ale Lulu má nějaký potíže. Tak dám, tam máš... Pojď. A jo, já si myslím, že to má. Ne, já vždycky hituju a... No jo, on si dá kvadru. On má nějaký vyžírací spell bez tachula. To víš, že jo, uhni, když máš 4 HP ty kundu, aby mě to zabilo, ne? Dívej. Až? Bez skillu ho zase skoro, jo. Ten nepoužil ani lůčko, ignite jsem na něho hrál, kdyby se náhodou začal healovat, jo. No jasný, no, to je potřeba. Dáme si dráka. Trošku pokesovat. A 5 HPček. Já to potřebuju. Doufám, že mi to nevezme, když vidí, že nemám manu, vole. Ne, ona mi to vezme. Ne, tak Kaylee mi to prostě vezme, vole. Ona vidí, že má milimetr many, vole, že potřebuji manu, abych se mohl vrátit do fajtu. Ona to prostě vezme, fena, vole. To je fakt fena, vole. Z lesa jedna prašivá. Z lesa na jehličí. Já v lese na jehličí. Kaylee, džunglí, já má v piči. Ocem ti špíno, okradu tě. O modrou, o červenou, o jebu tě. Tak boss. Vrchní. Není to nějaký ček? Ten Viktor, hej. Já jsem si právě říkal už v tom piku, no. Čekaj, já mě co napíšu, vole. Hej, vrchní, kuru, 200. Dětejčko. Čo on se napsal? Tady máš raketu, podvěž. To je fakt ček ten Viktor, no. Ten to patronil, víš co? Já mu napíšu, vole, dvě sodovky, vole. On napíše, už se to nese! Já už to tady dojebu, to nejhrte. Nice GG! Paráda! Tak nakonec jsem se mělil, nakonec to nebyla prohra. A byla to výhra, i když jsem nezahrál asi určitě nejlíp. Tak jsme to potáhli, vole, i bodko, i topko bylo dobrý, takže... GG, příběhy zelhalu konce. Starec. GG.